Ahoj, my vás s Karlem zdravíme. Blíží se Velikonoce, tak si půjdeme vyrobit něco velikonočního. Třeba nějakého králíčka. Pojďme do toho. Co budeme potřebovat? Karton, barevné papíry nějaké, nůžky, lepidlo, bavlnku, kousek provázku černého. Z kartonu si vystřihneme kolečka, dvě potřebujeme. A uděláme si to takovou klíčovou dírku. Uděláme si i menší na hlavičku. Až to vystříhneme, nachystáme si vlnu, kterou si omotáme. Nějaký pořádně veliký kus. Ustřihneme. Teď máme nachystané provázky, ustřihneme si ještě jeden malý, který si vložíme mezi ty dvě kola. Musíme ho držet, aby nám nevypadl, protože tím prostředním provázkem, co jsme si tam dali, pak stáhneme bambulku. Vezmeme si nachystanou šňůrku a začneme obmotávat kolečko. A motáme tak dlouho, dokud nemáme úplně celé zaplněné, aby byla bambulka pěkně velká a na všechna má. Namotáme na tělíčko, to samé uděláme i s tím menším kolečkem, namotáme si rovnou už i na hlavičku. Zůstaly nám tam trčet ty šňůrky, které jsme si strčili mezi ten karton a teď to pořádně svážeme a utáhneme. Nám to nedaří, trošičku si to posuneme, snažíme se utáhnout co nejvíc. Tak. Vezmeme si nůžky a mezi kolečky začneme stříhat namotanou vlnu. Tak, rozstřihneme malou bambulku na hlavičku, sundáme. Nemusíme se bát, že ji máme takovou třepatou. A šňůrky, kterými jsme to svázali, teď vezmeme a svážeme k sobě. Táhneme to. Tak, teď máme takové dvě kouličky na sobě. Vezmeme nůžky a králíčka si upravíme. Tak, králička jsme si nachystali, zastřihli jsme podle své fantazie. Teď si vezmeme papír šedý na ouška, vystřihneme si ouška. Můžeme to stříhat dvojmo, ať máme krásné uška. Tak, můžeme si vzít růžový na vnitřní část oušek. Vystřihneme dvojmo. Nalepíme. Já už jsem si ouška předchystala. Vezmeme si lepidlo. Králíčko. Už to lepíme. Nemusíte se bát, bude to tam krásně držet. Vystřihneme si z růžového papíru i čumáček, já už jsem se ho taky předchystala. Se nezdržujeme. Mám ho ve tvaru srdíčka. Tak, nalepíme. A očička jsem si taky předchystala.
Z černého provázku jsem si udělala 3 součky. Aby se mi to zvětšilo pěkně. A jen jsem obstřihla, aby se mi udělalo takové malé očičko. Vezmeme lepidlo. Dáme na očičko. Oblepíme. Tak, králíček je hotový. Zkuste si taky králíčka a já vám přeju krásné Velikonoce.